tam voľby, to nemá nič spoločné s vládou a jak teraz si na tom. Slovensko, kámo, třetí země. A normálne tam také píčoviny hovorí. Tí náckovia. Však bolo video, jak normálne tam niečo hovoril a nejaká baba len nesúhlasila, niečo nahlas povedala. Nie, aj vykríkla možno a normálne že shut up, shut the fuck up. Normálne vypli mikrofon. Kámo, víš, co jsem teďka slyšel? Že prej za druhé světové války Slováci prostě... No, za ty sa vyvážali export, no, potichučky. Co? Že Židov, nie? Ano, a že platili, kámo, Němcům za to, že Tiso, vyváželi. To máš normálne fotky, jak si podával Tiso, proste prezident slovenský, za Slovenské republiky. Že platili Němcům, že jako kdyby za to, že očišťují prostě Slovensko od Židů. To neviem, že či platili. No, ale říkala mi to Adela Nedělová, že se to učila ve škole. Ale že to kámo, ako je, no. to věřím. A taky, že kámo bylo jako kdyby Československo, že jo? No, a oni prostě Slováci hned, jakmile prostě přišlo nacistické Německo, tak katnuli a joinuli Německo. Jaký národ, taký štát, čo už, no. Proste hlúpi ľudia. Akože ja žijem dosť v Bubline, som zistil, vieš, že aj doma, rodina a aj Brno, ale to je v píči. Ľuďom fakt je. On si říkal, že kámo, kdyby vyhrála Rusko, porazilo Ukrajinu, tak prostě... Koľko skúkajú vták na hentom. Co ti jebali? Tak Slovenci. No, že kdyby Rusko vyhrálo válku, tak bez tak vole po chvíľce, kámo, Slováci s joinou, vole, taky. Hej, tak ruský blok. Však prezident dnešný, čo máme, vyhral len na zastrašovaní a že keby sa zvolí ten druhý oponent, čo bol čisto demokratický typek, že hovoril Pellegrini, že keď on, my ho voláme Pele, že keď on bude prezident, že zatiahne všetkých do vojny a pôjdete všetci bojovať. Čo není ani reálne podľa ústavy možné, že prezident nemá také rozhodnutia, neviem. Že to je klasika. No a pýta sa ho, že tá, čo to moderovala, že ale však nemá právomoci, že ale on by polarizoval spoločnosť a paktoval so vládou a ovplyvňoval by to. Takže já třeba vůbec nejsem takový liberál, progresivista, já jsem spíš konzervá. Nahlas. Já jsem spíš konzerva a pravice, absolutně se konzervativní. Ok, takže ty jsi Trump guy? Fest. Jaký? Ale co jsem chtěl říct, že i tak, když jsem Trump guy, jsem prostě podle mě i ten podle tebe nácek guy, protože jsem Turek guy, ale Fico je too much, Fico je pičus. Je, akože to je crazy. Akože... Mě by zajímalo, jestli myslíš tím náckem i toho, i Turka. A ne, ja myslím blok, co je teďka udělaný v té evropské... Ne, Turka, to je ten, čo hovorí, Turek je u vás ten, čo chce proste mať 6 litry, nie? A žiadne elektromobily, nie? Jo. Ne, to neviem, ne, my máme fakt, že náckov tam vykrikovali u nás, to sú čistí náckovia. Já jsem viděl, jak ho mutli, kámo, když mluvil. No, však v Európskej únii. A to jsem také viděl, si myslím. Že někomu řekl prostě shut up. Shut up. Shut up, Nevím, jaký má názor, kámo, na našu politiku. Jako čokoláďák. Oni mali, ináč u nás, keď boli Kotlebovci, tá strana, oni sa potom rozhadali a rozdelili. Oni mali billboard pred voľbami, že rovnaké práva bielým aj cigáňom. Normálne, takýto billboard. 2020. Kotlebovci to bylo úplně ten far right, ne? No, však akože už to je ten jako tu zelenou barvu, že to měli souvislosti. No, však oni sa súdili, aj to prehral. Fakt? No, lebo on daroval postihnutému. Jo, 1,188. Alebo 1,442 alebo koľko, no. Presne, takúto čiastku. No a teraz crazy, ďalšia vec, že jeden taký aktivista, alebo jak by som ho nazval, on normálne hajloval vo videu, potom líkoval informácie o ľuďoch normálnych a ohrozoval životy tým a burcoval a tak ďalej. Bol obvinený právoplatne a schoval sa v Londýne. A teraz, jak je táto vláda, vládny špeciál pre neho poslali, že niečo vypovedať.
za 2 dní akože išiel potom na ten súd a za 2 dní všetky obvinenia sa stiahli a je úplne v pohodičke. Chomás kámo taky hajloval. Tak láska. Ináč, to je moja otázka. Myslíte si, že fakt hajloval? No neviem, kámo. Ja som presvedčený, že nehajloval. Kámo, ne. On je sociálne tak crazy mimo, že on si to ani neuvedomoval. Jo, ale Tá reč tela, však on nevie sa správať. Také mi přijde, ale... Prostě celý jeho moment je prostě jako kdyby, jako kdyby z momentum, prostě, že nacítí kámo, to si udělá kámo, že to udělá kámo. A to ještě, já jsem tady řešil s tatou kámo, který je čistě nezaujatý. A on říkal, on je takový, že se třeba mega zajímal o druhou světovou válku kámo a říkal, že prostě není hajlování kámo, ještě jak se to plácal kámo a pak to ukázal, že to byl prostě takový pozdrav do davu, že je jako silné gesto, ale bol to dobrý meme content. no to bylo. Ale teraz, jak som bol na záchode, som kúkal ten Twitter Kanyeho a to je crazy. Co? To je fakt crazy. Že to byl sociální experiment. A že napsal prostě, že miluje židy, že miluje ženy, že miluje negry. On tam na židov strašne nadáva. Teraz. Však v Americe hodně Jewish people. To je všetko pohajlované. Ale jako Normálne. Heil Hitler. Nevím, však tam bylo tričko kámo, že má hákáč, ne? Kámo, to je kapslok. Kapslok. Kapslok je v pohodě, ale to, co tam píše, je crazy. To, že nikdo neakceptuje kámo, kdo jako by s ním spolupracuje. What schools are better? German schools or Jewish schools? Or Jewish shower.